obsazením naší země Německem v březnu 1939 přišlo šestileté období protektorátu. Pomoc při soupisu hospodářského zvířectva. Že by byla dobrá změna prostředí a okamžitě odjezd z Německa. Od prvního příštího měsíce nastoupíš službu v protektorátu. A večer jdeme na to. Jsme se po letech podíváme zase domů. Outboard personal, stand up. Málo kdo ví, kde je tady takovýhle kutlok. No jo, ale to mě navádáte k podvodu. To já vím, ale jestliže ten podvod zachrání lidský život. Podívejte se, ale. To zase tak smíchu není. Máme tady vzácnou návštěvu. Dobrý pana Málka, z Poděbra. Tady jsem vám sehnal ty dokumenty. Domovský list. Přijetele letáku a sabotéry. Až melináře. Ale pánové. To by byla holptrefa, kdyby se nám podařilo dopadnout. Četník. Dobrá. Málek říkáte. Však my si ho najdem. Pozor, četník. Nezastavím. Víš, co vezeme. Tak proč jste nezastavili? No, pane četníku, kdybyste ves na korbě načerno zabitý prase a u cesty stál četník, kdybyste zastavil? Co se děje? Gestapo. Chtějí součinnost při domovní prohlídce. Když vy nám řeknete všechno, co chceme vědět, a my pak zapomeneme, že jste nepřítel říše. Když budeme spokojený s vaší spoluprácí, tak se můžete vrátit do toho vašeho prdeláku.